Je to Marcel. Je, je. Ale má to si to, jsou členové tady toho souboru. Já je to Marcel, ona je to základní a potom je, bude... Ona je tu tam nějaká výkruší. Že? Pořádě jste. No. Já jsem si to tam seděla. Je prsten u Aničky, prsten u Aničky, je prsten u Aničky.
co já dělám. Ale nechala jsem se ještě lepší kukecat. To je jinak úplně něžný rostomil. Thank you.
Já bych se tam asi vědělý, ty běžeš s tobě dvojokem, že já? Já na ty místo nerozumíš. Jak jsem se na tebe díval, ty by ses chtěl stát vojákem, že jo? A střílet by se ti líbilo. Víš co? Pojď se mnou. Naučím tě, jak se střílí. A úplně bezpečně. Tady jsem si nazbíral pár švestek na zahrádce. Nímá svoje, ale už jsem žádal. Poprosíme diváky, ti nám udělají živé terče, že jo? A vy, kteří nebyli čo učekat, se pěkně živejte. Však je na co. Kocura máš na košu. Kocur spadne z koše, porazí Antoše.